Mám velkou radost, že vám dnes konečně můžu oznámit, že do světa právě teď jde online program určený zejména mužům, ale určitým způsobem i ženám. Jmenuje se Jak uspokojit ženu a obsahuje zcela praktické kroky a návody a informace, které vedou k hlubšímu porozumění ženám a které ukazují, co jako muž můžeš dělat, aby tvoje partnerka byla šťastnější, zářivější, jiskřivější a šťastná jak na úrovni každodenního života, tak v oblasti intimity. Jsou to věci, které se týkají jak běžného života, tak sexuality. A shrnuji ten program v 5 okruzích, kde najdeš ještě větší počet, zejména kratších videí, kde takovou koncentrovanou formou získáš praktické návody, co se ženou dělat a nedělat, tak, aby tě úplně milovala, aby se ti zcela odevzdala a aby i váš společný život byl plný lehkosti a radosti. Podrobnosti najdeš na mém webu denisapalečková.cz, kde v sekci online výuka najdeš program Jak uspokojit ženu. A já doufám, že se tahle informace rozšíří k co největšímu počtu lidí a začne naplňovat ještě více vztahů a domácností štěstím. Sdílejte, budu moc ráda, když pomůžete tuhle zprávu rozšířit. Mějte se moc krásně.